Je to maturitní ples 4. A gymnázia Josefa Jungmana Litoměřice. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Just watch me. Just watch me now. Je to super! Večer, chtěli byste žít v husákový době? Ne. Jako, ne. To určitě ne. Ne. Spíš ne. Jo, jo, chtěl. Ne. Ne. Asi ne. Mě vyhovuje tato doba. Tato je nejlepší tato doba. Děkuji všem, kteří dnešní večer připravili a pojďme si ho tedy společně užít. Co by si popřála maturantům? Hodně štěstí. Hodně zdraví. Hodně sexu. Hlavně žádnýho usáka. A aby pro tuhle republiku něco hezkýho a dobrýho udělali. Jsou bezvadný. Já jim věřím. Hotovost, cenný papíry, kreditky s pinem, je to jedno. Hoďte nám to do toho, my ty peníze potřebujeme. I can feel it, there's something. Překvapení 4. A! Reach out my hands to the heavens, let go so I can hold the blessing. You've been better than I've been to myself. Yeah. Já jsem husákovo dítě. A co vy jste husákovo teda? Teta. Já jsem dítě. Synovec. O mně se říká, že jsem husákovo dítě, ale je to blbost. Máma měla vkus a takovýho dětka to teda ani náhodou. Hodně dobrý, jako dobrý ples. A ať nikdy nezapomenou na ten dnešek. Protože se jim to moc krát v životě bude hodit.